Kroutí se, kroutí, ale nevyhne se svému osudu. A je mrtvej, normálně. Psal se rok 1476 a válka mezi burgundským vévodou Karlem Smělým a švýcarským zpříseženstvem trvala již třetím rokem. Pane Ježíši, za co nás trestáš? Co se stalo, otče opate, nepříznivé zprávy? No zdali, kdyby je nepříznivé, husy kůže mi z toho naskakuje. Ale s prominutím, otče opate, kacíře husa upálili v kostnici před 61 lety a moc kůže z něj nezbylo. Bratře Severine, nech toho šaškování. List od generálního opata našeho řádu. Nařízení. Všechny naše kláštery mají poskytnout pomoc a podporu zásoby ozbrojencům burgundského vévody v boji proti Švýcarům. A pozor, neoficiálně. Neoficiálně, ale takovou věc jako zásobení burgundských žoldáků jen těžko utajíme. A Švýcarům to bude stačit jako záminka pro útok na klášter. Tak rychle musíme odvést klášter a co se dá. Cenosti, listiny a to ostatní ukryt. Dobře, svolám všechny, i laické bratry konverše. Pojďme. Mniši, ovšem nic zlého netuše, naložili vůz a vyrazili pod rouškou noci, aby ukryli to, co nikdo jiný neměl spatřit. Mniši byli kousek od kláštera přepadení. Švýcaři měli kořist takřka na dosah. A v tu chvíli dorazil Dugry. Většina Švýcarů z přepadového oddílu padla. A těch několik, kteří prchali, za sebou rozhazovali nášlapné ješky, aby Burgundianům znemožnili pronásledování. Urozený pane! Děkuji ti za záchranu sebe i svých spolubratrů. Na poslední chvíli jste nás zachránili před těmi švýcarskými hrdlořezy. Jak se vám můžeme odvděčit? Tak pro začátek možná tím, že nám řeknete, co tady děláte. A kdo vlastně jste? Jsem Filip de Grey, kapitán ve službách burgundského lordy Karla. Nevidíš praporec? Jistě, jistě, urozený pane.
Hey, jak vidíte, chtěli jsme sami spasit holý život a těch pár cenností z kláštera ukrýt. To víte, potulují se tu Švýcaři a hledí, kde tesař nechal díru. Ukrýváníž není třeba. Teď jsme tu my a ochráníme vás, proto své cenosti můžete odnést zpět do kláštera. My vás doprovodíme. A jistě vám nebude vadit, když si u vás odpočineme. Omlouvám se, pánové, musím běžet umýt tabuli. Co to mělo znamenat? Bratr Severin vyučuje v klášterní škole, to není důležité. Pojďme do kláštera. Za praporem se řadit! Tak bratři, náš vůz. Filip de Gris se vrátil se mnichy do kláštera. Poměrně velké nelibosti opata Martina, který zjistil, že bude mít brzy pod svou střechou příliš mnoho zvědavých burgundských očí. Vy tupci, vy, který si neporadíte ani s partou mnichů, nedivím se, že vám to ty Burgundiani takhle natřeli. Do kláštera se prokopete a získáme ho tak bez boje. Tak, vy je nechte kopat a ráno si to přijdu zkontrolovat. Popravdě, Hauptmana Langa mělo ráno čekat jedno opravdu nečekané a vpravdě nepříjemné překvapení. Přál se boží, co se to tu děje? Ti tupci se prokopali do vinného sklepa a nadrali se jak peří. Pověk opilých Švýcarů prozradil, co se děje. V klášteře nastal alarm a Filip de Gris vyslal hned výpadový oddíl, aby čel Švýcarům, kteří potají ke klášteru přitáhli. Bylo jisté, že kláštera se nikdo nezmocní snadno, rychle a hlavně tiše. Hauptmann Lang i Filip de Gris i hned věděli, že tvrdé střetnutí v poli je nevyhnutelné. Strana nedokázala získat převahu. Když se od sebe oba boje oddělili, bylo otázkou, zda dojde na další střet, anebo na samotné obléhání. Střelci vyrazili za Burgundiany, kteří mezi tím rozhodili několik ješků, těch, které dříve pozbírali. A postup švýcarských střelců byl tak nutně rychle zpomalen. Lang přitáhl s celou silou, kterou měl nyní k dispozici. Nesli žebříky,
Střelci byli připraveni čelit anglickým lučišníkům, kteří byli v burgundském žoldu. Pane Degry, zdá se, že dnes mám v pasti já tebe. Asi si tím jist? Velmi. Vydej klášterní pokladnu, padělané listiny a i ten recept na tajemný elixír, který prý zdejší mniši střeží. Ani náhodou! A promluvila děla. Švýcaři začali s postřelování hradeb. Šišníci z kláštera jim odpovídali. A Burgunďané byli připraveni na přepolí vyvést i své vlastní dělo. Švýcaři se pustili do oblehání se vší vervou, ale ať byl jejich útok sebezuřivější, přes hradby se dostali jen nemnozí a ti brzy podlehli Burgundianům, kteří hradby kláštera hájili. Filip de Gry měl starosti a stejně tak i opat Marti. Tohle se mi nechce líbit. Teď jsme odrazili, ale příště se nám to už nemusí povést. Bůh nám buď milosti! A mimochodem, co to ten Švýcar říkal o tom receptu na nějaký elixír? To jsou jenom p***y a nesmysly, můj pane, když jsi viděl, že máme jenom nemnoho ceností. Vždyť sám obýváš náš klášter. Dávno vím, že tady máte falzátorskou dílnu na padělání listin. A nedivil bych se, kdybyste měli víc peněz, než přiznáváte. Tak jako tak, jdeme se s tím vším muset nějak probít. Všechno pozbírat a připravit se k výpadu. Za mnou! Bratři, všechny cenosti naložte na vůz! Mniši tedy s výrazem doslova mučednickým opět naložili svůj vozík cenostmi a přidali k ním i hromadu starostí, jak to celé vlastně dopadne. A Burgundiané pod vedením Filipa Gry vystoupili do pole. Hauptmann Lang nelenil a připravil své Švýcary pro střet, který, jak doufal, bude konečně rozhodující. Zasáhlo deštivé počasí. Švýcarská nevystřelila. Hauptmann tak poslal do pole rolnici vlastní střelců s arkebuzami i onoho samoceného kušiníka.
krvní bratři. Co pak to nesete? A milodary. Budu to brát jako důkaz vašeho přátelství vůči zpříseženectvu a tuto truhlici si vezmu. Vidím, že tam jsou i ty padělané listiny. Ale teď, bratře opaté, zajímal by mě ten recept na tajný elixír. Destilace, degustace. Vždyť je to recept na kořálku. Vy tady vaříte chlast? Co je to za elixír? To si ne? Vyleďte ho! Sic mu něco udělám. Chlapi, berte kořist! Puste na ně psi! Ticho, vemte tu kořist, tady jme! Filip de Grey se zbytkem svých mužů unikl a šel sílí za trány. Opat Martin Kafar a ostatní mniši byli rádi, že v tom všem zmatku zachovali holé životy. A recept na tajemný elixír? Kdo ví, zda jej opat opravdu měl a zda zůstal jen tajemstvím cisterciáků. Já bych nyní poprosil všechny účinkující, aby se dostali na scénu. Vážení diváci, před vašimi zraky zde bojovali příslušníci skupin Oživené historie. Nejen z České republiky, ale také ze Spolkové republiky Německo, ze Slovenska a rovněž z Polska. A na závěr bude jeden finální výstřel z bombardy. Od kolegů ze Spolkové republiky Německo.